Tak nazdar, vítejte u hry Minecraft na netfer.cz. Je tu i můj němý kamoš Honza, aneb Růža 14, který zrovna staví barák. Vypadá to, že Lukáš 7305 se asi na Minecraft vykašlal, že se mu tato verze tak nelíbí, že už nebude hrát Minecraft. No uvidíme, jestli je to jeho konečné rozhodnutí. Já bych doufal, že ne, ale uvidíme. Ale no, vypadá to s ním tak vážně, že asi fakt je to jeho konečné rozhodnutí. Takže tady Růže zrovna staví svůj barák. A já bych vám ještě, co bych vám tady tak předvedl. Stavby nové nemáme, ale spíš novinky 1.5, verze 1.5. A taky to, že máme v háji všechny zvířata. Což je špatné na této verzi. Zmizely nám všechny zvířata. Nová taká blbá novinka je, že se vám z vajíčka, třeba slepice a tak, vám nemusí vždycky padnout, třeba, to je blbý příklad, třeba vajíčko krávy nebo ovce nebo kravomorky nebo prasete, vám nemusí, z každého vám nemusí padnout to zvíře. A ještě blbý, tak já jsem obnovil chod, protože při updateu vám zmizí všechno zvířata. Já ho obnovil trošku a přijdu a ty zvířata zase zmizí. Takže to je taky záhada, jestli vůbec v téhle verzi půjde ještě chovat zvířata. To ještě je otázka, to ještě zkusím když tak na tom spíku nebo to se podívat. Takže to fakt nevím. Tak já bych vám ale ukázal ty novinky, které už jsou lepší, takže teď už jsme v kreativu, jsem vám to přepnul. Tady určitě znám Minecraft vesnice z mého 16 dílového seriálu. Tady vidíte, takže nové stavební materiály máme hlavně. To jsou křemen, já bych to spíš nazval mramor, protože ten bývá taky bílej a z něho se spíš staví. Potom nějaký nový druh kolejí, který nechápu, jak se používá, ale to je jedno. A potom nějaký ruditový porovnávač, který taky moc nechápu. Zkusíme takhle. Nevím, jak to funguje. To vám poradím možná i na videa, ale tady máme křemený pilíř, takže to je jak... Jestli jste viděli nějaké antické stavby řecké, tak tam také pilíře. Potom normální blok, no to je blok křemene. A tady je opracovaný blok křemene, který je taky ozdobený. Takový pěkný. To vypadá nějak trochu i jako železo. Tady je potom zase ruditové bloky. Konečně se dá nějak využít rudit a jsou zajímavé v tom, že zhasne na nich ta ruditová, ten ruditový louč na nich zhasne, což je velmi divné. Potom tady máme, tohle detektor světla, i když je mi to divný, protože kolem toho svítí, teď mi někdo píše, pardon, to je jedno. A novinka, že třeba u Rachejtlí vám to už i píše, jaké jsou názvy, takže to už konečně přeložili, ty rachytle. A tady můžeme dát například toto. Tam byly nějaké to. Čtyři rachytle tam ještě jsou. Creeper obliče. No, to je taková vsuvka. Tady nové typy kolejí. A potom tady to nemyslí. Pardon, zkusím dát tu ruditovou lampu. Zkusím to dát sem. Jestli to bude svítit pořád. Ano, svítí, takže ten detektor světla, ten vám moc neukážu. A teď vám vezmu obsidian. Obsidian. A na strojích vezmeme toto. Já ukážu, kde budete moci natěžit. Můžeme,
to jsem tady ten tečka když si vyházel. Tak. Jasové a tady máme glowstone. Ale my hledáme křemeňovou rudu. Jestli se mi tohle ještě zjedno trojky svět. Jestli to tu bude. A jo, a taky novinka jsou, že tady tyhle ty bloky, tyhle ty cihly, to se vypalíte netrit. A tak získáte cihly, takže to z čeho jsou udělané ty pevnosti, to už můžete normálně si přepalovat. Jdeme blaze, pardon za lagy, a to neovlivním. A tady to je. Tak toto vypadá. Je to křemená ruda, z toho vám padá křemen a z toho máte ty křemenové. A zdá se mi teda, když je to tady jenom tak, takže to asi bude vzácné. Ne, tady máme, pardon, za lagy. Tam byla ještě jeden. Tady jsou další křemeny, tak takhle a tam další, no tak vidíte, je to tu celkem dost. Takže myslím, že to jsem vám celkem i objasnil. Už nevím, jestli je tu ještě něco jiného. Násypka, ano, to jsem zapomněl. Násypka, to máme takovýhle udělátko. A do toho můžete nasypat bloky. Koukněte, hodíte to tam a ono to pomne. Takže to je taková věc, kterou vám moc neporadím. Potom tady ty vahové desky, to nechápu, jak se používá, ale existuje to a dáte vedle sebe dvě, buď dvě zlata nebo železa. Potom doprava, je tu nový typ kolí aktivační, to můžu poradit. Potom jsou tu dva nové vozíky, to je vozík z TNT. A vozík právě tady s tím, s tou násypkou. Tak to násypku jsem ukázala, to je akorát vozík. A tady TNT. No to potřebuji koleje. Tak sem dám koleje. A nejde to spustit tím, nejde to spustit normálně zapalovačem, ale potřebujete runditový loč. Tady toto. Přesně jenom pro tady tenhle vozík. Nebo ne. Počkat, musíme na nich dát louč. Tak dáme takhle. Ano. A to je na zapálení toho tentečka. Takovýhle vozík. Takže to už je všechno a já se s vámi loučím a i s mým novým spoluhráčem Růžou 14, kterému nefunguje mikrofon, takže je potichu. Takže nazdar a zase někdy uhrajeme Kromnat.cz. Čau.